Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbo a vás u dalšího videa z hry Kingdom Come Deliverance na hardcore režim. No a v minulé epizodě jsem se naštval, vypnul jsem to, protože jsem nebyl úplně mě, co to zase ta hra zabagovala tady, ne, tady u toho tábora, že? Nebo u jakého to bylo? Teď si nejsem jistý, jo, tady u toho tábora, nakonec jsem to teda vybil, no a v této epizodě teda konečně rozlouskneme tu záhadu s tím klášterem. Dobrý den. Tuď. Máš na skladě nějakou rtuť? Kdo se ptá? No, já se ptám. Tak to nemám. Aha. To zní skoro, jako bys mi to nechtěl prodat. Nejde o to, že bych nechtěl, ale spíš o to, že nemůžu. Dobře. Hovno, vyklop, co jsi s tím zbožím udělal? Nic. A tobě bych radil se uklidnit. Jsme na svaté půdě. Ty kážeš něco o svatý půdě? Kupčík v mnišském hábitu? Co dál, kurva, v šatu je ptišky? To je rouhání. Jaký pak rouhání? Určitě víš, co udělal náš pán penězoměncům. Jistě, že to znám. Hezký Jindřich. Prosím, neubližuj. Řekni mi, o co tu jde a nebudu mít důvod. Ježiši, já, já ale o žádném padělání nic nevěděl. Pro tvoje dobro v to doufám. A teď začni mluvit. Já přísahám, jinak bych nic takového neudělal. Ale k věci. No, přišli za mnou v poledne. Přímo do úřadovny. Pan Šafář byl někde na obchůzkách. No, takovej rytíř. Beze znaku. Ozbrojený. Nechal si říkat pan Ježek a sebou měl takovýho otrance, asi sluhu. Rapota se jmenoval. A pořád si pískal. Řekli mi, že budou chtít všechnu rtuť, kterou do kláštera objednáme. Samozřejmě, že jsem řekl, že to nejde. A vyhrožovali ti? Nejdříve ne. Ale zkoušeli mě uplatit. Až potom mi začali vyhrožovat. Aha, dobře. Jak jim to předáváš? Nosím to na kopec, co je tady za klášterem. Stojí tam velký strom a pod ním je kaplička. Tam to buď schovám, anebo tam čeká rapota. Dobrá. Jak ti vyhrožovali? Říkali, že znají lidi v klášteře. Že mě vyhodí a nechají spráskat za to, že kradu. A ty skradl? Myslím předtím. Víš, jak to chodí? Tak člověk si musí nějak něčím přilepšit. No jo, a jsme u toho. Takže tě znali? Jo, věděli, jak se jmenuju. Všechno prostě. Dobře, to můžem nechat. Díky. Bůh s tebou. Tak, jdem se teda podívat nahoru. Sakra. Ne za vás. Jdeme se podívat k té kapličce. Typuju, že už to vidím, že to bude tam ten. A nebo tady ten, že? Těžko říct, který strom by to mohl být. Mám to vůbec označený na mapě, když jsem tak u toho. Jo, mám. A jedu asi správně. A nebo taky nejedu. Kdeže to je? Teď jsem tady. Aha, takže to musí být tady u toho. Někde tady. Ne? Jo, už jsem tu. To bude v tom lese, pokud se nemýlím. Teď jsem to už vyjel zase. Hele, ale koho pak to tady máme? Co tu tak posedáváte? Co by? Kocháme se? Lidi už dneska ani neocenějí pořádnej výhled. A rapta vám teda nic neříká? Říkal jsi rapota? Rapota... Ne, to mi opravdu nic neříká. To je zvláštní. Podívej, vtipálku. Já vyšetřuju zločin proti králi na rozkaz pana Racka. Opravdu tu budeš tvrdit, že nic nevíš? Počkej, co to meleš? Jaký zločin proti králi? Jenom to tu hlídáme. Když přijede vůz, dávám bacha, ať ho nikdo nešlohne. Za to dostávám žolt nic jinýho. Vidíš? Ani to nebolelo. Paráda. Kde je rapota? To nevím.
Je Imrver ve městě. Tady se objeví zřídka kdy. Prej na někoho dává pozor. Ale na koho nevím. Mhm. Kdo si proto jezdí? Já nevím, nějaký lidi. Nic neříká, jen se mračej. Klasika. Vezmou zboží a odjedou. Díky. A užijte si kochání. Ještě jim řeknu, že to, že už mají po vtákách. Co tu tak posedáváte? Tak. Dobrý, tak necháme je tady. Bych je mohl ještě povraždit. Cupak, došly ti síly. Kriste! Nádhera. Zabavuje se? To se taky zabavuje. Toto bylo hodně dobrý. Ale ti teda nebyli nic moc, tady ti to fakt byli nějací šašci. Zbroj. Nasycenost máme dobrou. Jo, struhy zlaté si na sebe dám. Tak, super. A jdem schánit teda potu. Ne, vlastně první pádem za kovářem. Jak mu to jde s tou mědí. To je vlastně to, co jsme taky udělali minulou epizodu. Takže to by mělo být v pohodě. Kde je kovář? Sakra, oni jsou pryč evidentně. To je na prd. Nemám tady něco zajímavého hlavní úrovni. Tuak, Ken. Tak počkáme do rána asi. Pak si zajdem do lázní, když tak, kdyby jako nějaký problém byl s nasyceností či odpočatostí. Už makaj? Víte, to nechcu. Ještě hoďku si počkáme. A pak budu doufat, že už to bude. A, už to je výborně. Zdář Bůh. Nazdar. Co potřebuješ? Měď. Ještě tam měď. Svoje už jsem k tomu řekl. Dal jsem ti nabídku, teď je to na tobě. Co to jsem udělal? Ale vrátím se. Budu se těšit. To bylo tak odměna. Jdu si pro tu odměnu. Jasně. Ještě jednou díky. Nabídky se jen hrnou. A prodá ti o tak šeft? To nevím. Ale jestli to takhle půjde dál, nebude mít ani na chleba. To jsem rád, že se ti daří. A teď k té naší dohodě. Aha, tam ta věc? No, tam ta. Dobře. Tak. Tak, ven s tím. Jak to celý bylo? Jednou večer mě navštívil takovej otrhaný žebrák, co se představil jako Rapota. Žlutá kapě a pořád si pískal. S ním byl rytíř, ten se nepředstavil. Řekli mi, co mám dělat, kolik za to dostanu a že mám držet hubu. Kde toho Rapotu najdu? Či rytíře? To přesně nevím. Ale vůz se zbožím jsem vždycky nechal za klášterem na kopci. No tomu je jsem tam byl. Velký strom a pod ním kaplička. Ještě něco? Ne, tohle je všecko, co vím. Dobře, to stačí. Tak to mi bylo k hovnu. Jdu se na toho Rapotu. To bude nejlepší. To je mně úplně jasný, kde bude. Já jako i vím docela za kým zajet, takže jako v pohodě. Píská si, má žlutou tu čapku. Není to šarlatán? Ne, dobře, to se leklo. Sakra, co jezdíš mezi lidi, když neumíš ovládat? Drž hubu. Píská si a žlutá čapka.
Nevidíš, že tady ten vypadá. Jak to jezdíš? Rapota, no to je náhoda. Nazdar. Nejseš náhodou Rapota? Prosím? My se známe? Ne, ale chci tě poznat. No, když... Já teďka nemám moc času. Musím jít. Bude to jen chvilka. No dobře, co mi chceš? Tak. Vím, že kupuješ rtuť pro ty padělatele. Asi nemá smysl se teď vymlouvat. Ne. Řekni mi, kde mají dílnu. Jistě, samozřejmě. To bude nejlepší řešení. Tak? Nechme to na jindy. Co? Tež mate. A ještě si myslíš, že uteče. Ne, vzdávám se. Tak. To bylo rychlý. Budeš mluvit? Budu. Hlavně mi prosím neubližuj. Co ode mě chceš? Řekni mi, kde je ta dílna. Neboj se. Tvůj pán už tě za zradu nepotrestá. Brzo budeš mít jiný starosti. Je to ve Skalických dolech. No, ty jsou docela velký. Na východní straně Skalického kopce je opuštěná štola. Teda, byla opuštěná. Před štolou stojí malý tábor a uvnitř je dílna. Jako vím, kde to, už jsem tam jednou projel. Kdo je tvůj pán? Pan Ježek, z Ronova. Říká si tak, i když hrad Ronov už dávno není. Mhm. Co se stalo? Ronov původně patřil panu Čeňkovi z Lichtenburka. Po jeho smrti připad markraběti Joštovi a ten ho nechal pobořit. Moc dobře totiž věděl, že vazalové pana Čeňka budou vzdorovat. Proč? Vždyť je jasný, že majetky pánů bez potomstva připadnou po smrti králi nebo někomu. Jenže Ronov připad markraběti jenom proto, že několik potomků pana Čeňka prohlásil za nelegitimní. To všechno udělal samozřejmě proto, že Čeňek odmít bojovat proti panu Prokopovi. Pan Ježek ved spouru vazalů, ale Jošty všechny pochytal. Jenom pan Ježek unikl. Od té doby je z něj zemský škůdce. Aha. Hezké. Ty jsi vlastně kdo? Říkaj mi Rapota. To už víme. V Brně jsem dělal Katova pacholka. Jak ses dostal do služby Ježka? Pomohl jsem mu utíct ze žaláře. Být pacholek to nebylo nic pro mě. A sloužit panu Ježkovi bylo prostě lepší. Jo, sloužit Raubritterovi je o hodně ctnostnější. Myslel jsem, že kdyby už nebyl za zemskýho škůdce, tak by dostal zpátky Ronov a mě by vzal do služby. Potomhle může na nějaký návrat zapomenout. Bude rád, když ho pan Racek nepověsí. To už je stejně jedno. Zradil jsem ho. To jste já zradil. Pro koho Ježek pracuje? Neříkej, že si jen tak sedl do štoly a začal razit mince. Pane, to já nevím. Pan Ježek se bavil s různýma pánama. Jako třeba? Často jsme byli v klášteře na návštěvě, ale já spal na seníku, takže jsem nic neslyšel. No a jinak? V táboře byl občas k vidění takovej uherský šlechtic. Ale nevím, co přesně tam dělal a nikdo to je. Jo tak, dobře. Už jsem slyšel dost. Můžu mít prosbu, pane? Ano. Nechci viset. Je to hrozná smrt. Radši mě zabij tady a teď. Čestná smrt? Kulový. Čeká tě žalář a jako padělatel dostaneš nejtvrdší trest. Šibenice. Ta ti bude vysvobozením. No já jsem fakt zavřel. Tak jo, tak to jsme vyřešili. Ale je pravda, že to je hodně tvrdý zločin, jako padělání peněz. Otřásá celým systémem. No a my se teď teda budeme muset zjistit, jo, on nám to řekl přesně. Aha, super, co je toto? Zajistí ulichovou pomoc, to my nebudeme udělat. A to z toho důvodu, že on by nás potom napadl, ten Ulrich. A já chci vědět, když si nezajistím jeho pomoc, jak to bude vypadat potom. Takže já tam dojedu a dokončíme to. Tak, jsem tady. Našel jsem tu dílnu. A vrhneme se teda na ně. Tady to bude trošku složitější, typuju. Už to asi nebude jen tak. Ale rovnou se do toho vrhnu, nebudu to tady nějak zdržovat.
Uvidíme, kolik tam čeho bude. Ale no to mě pose... Oplach! Ty teda dostaneš! Tak já tě najdu. Tak, a jdeme. Do zbraně! Tady! Sen? Dobré, klid zase. Kurva, plach! Bude jich hodně přece jenom. Copak, došli ti síly? Bože. Taky dostal, hezky. Kriste. Já se trefil z psa do prdele. Dobrý. Dobrý, taky dostal. Lučišník je zabit. To ještě dorazíme. No, už jsem dostáhl určitýho levelu, kdy ty slabší oponenty jsem schopný zabíjet v pohodě sám, evidentně. Tady ti se teda vůbec nechytali na mě. Je taky pravda, ale že tady bylo hodně málo prostoru na manévrování pro ně. Což jim taky udělal nejspíš spoustu problémů. Ale meče mají zajímavý vytrvalec, tady vidím to bešídlo. Ne, ostrošlých nebo co. To vypadá taky dobře. A tady ještě nějaká sekera. Tak jo, naházíme to na koně všechno. Zbroj samozřejmě taky. Ten měl dokonce i plátovou zbroj. Ten už na tom byl evidentně hodně dobře. Ale jinak jde vidět, že to jsou poslabší, jako. Ty vole, dobrý. Plátované nohavice. Jeden z nich nebyl špatný vůbec. Helmu neměl dobrý, ale ani jeden. Tady jsem to teda vyřešil hodně dobře. Jo, to si zabavuju všechno. To se prodá. To byli ti dva, kteří u sebe totiž neměli. Tak toto je jejich výzbroj. Protože se bude jako kradený. To je za nesmysl. To snad ne. Budem doufat, že se to nebere jako kradený. Protože to mě nasrali, se přiznám. Protože tam nevidím důvod, proč by to mělo být kradený. Dobré, já jdem. Si teda ještě hodím. Ať vidíme. Samozřejmě vytáhnu zbraň. A uvidíme, jestli tady někdo ještě bude hlídat. Já si myslím, že už ne totiž. Uvidíme. To je hodně hluboká štola. A hele. Co tady chceš? Tebe neznám. Jsem tu na příkaz královského hejtmana pana Kobily. Racek Kobila. Královský hejtman. Vida. A přicházím tě zatknout. To jsem pochopil. A to jsi přišel sám? To si celku věříš, synku. Aha, takže on se chce prát? Někdy prostě nepotřebuješ vojsko na to, abys sesadil krále. Takže já jsem král a ty mě chceš sesadit? Mimochodem, kdo mě vlastně vyzradil? Tvůj sluha. Rapota. Tak jsme si aspoň kvit. Kdy jsi mě totiž před šibenicí zachránil? Co si mu provedl? Čeká na tebe v žaláři.
Tak to by bylo jistě radostné setkání. Smůla, že k němu nedojde. Nemyslíš si snad, že tě budu jen pokorně následovat jako beránek na porážku, co? To samý si určitě mysleli všichni ti chlapáci, přes který jsem se prosekal. Myslíš si, že se bojím? Když se ti vzdám bez boje, kobyla mě pověsí. Ale když budu bojovat, mám alespoň šanci. Pravda, ale taky můžeš umřít tady. No, tak to radši tady, než s ostudou na šibenici. Kdyby jsi tohle řekl posledně, možná bys nepropás šanci utíct Katovi z oprátky. Ale třeba se s Radskem nějak domluvíš. Kdo ví? Nebo tě rovnou zabiju a budu mít po starostech. No, to si nemyslím. To je blbec, ten nikdo. Došel ti dech, co? Ty vole, ten jaký jsi OP. A dost. Tak tohle si. Ty vole, hezky von. Tu máš. Snaží se hezky. Tak pojď. Už krvácí. Bojová zdatnost, novej perk, super. Do prdele! To mám říkat já. Se nechám nabít staminu teď. Tak jo. Prosím, prosím, přece se můžeme nějak dohodnout. Dohadovat se můžeš, ale ne se mnou a ne tady. Jdeme. Tak super. Tak pojďme. Mr. Fejfar už se tě nemůže dočkat. Skvěle, Jindro. Děkuju, mistře Fejfare. Nebylo to vůbec snadné. Vemu pár mužů a prohledáme to. Co mám dělat já? Nejdřív si odpočiň a pak jeď do Ratají. Pan Racek mezitím nechá toho mizeru vyslechnout. Snad z něj něco dostanou. Dobře. Uvidíme se na Ratajích. Tak parádička. Takže jsem musel vracet do Rataj, jenže já tam mám pokutu. Já jsem tam ukradl nějaké věci. No ale předtím, než se vrhneme do Rataj, tak si pokradu věci. Teda pokradu věci, tak si zajdu za tím Ulrichem, jestli ještě je. Mě by zajímalo, jak to tam co mi řekne ten člověk. Potom by šel jinak s náma a potom bych chtěl zabít toho Ježka, což my jsme mu neumožnili. A potom bychom se mezi sebou porvali. Takže mě zajímá, jestli tady furt sedí, jako proč by tady neseděl, spíš. To je ta otázka. Tady nikde není. Bude tady nahoře. Nejspíše. A nebo jel pryč už. Což to by byla škoda. On fakt tady asi už není. To mě mrzí, já jsem chtěl vědět, co mi k tomu řekne. Neopírá se tady vzadu. Možná sedí v hospodě ještě tak napadlo, to je taky možnost. Že by seděl uvnitř. Když je tak hezky, proč by seděl uvnitř? Tady taky nesedí. To je škoda, to mě mrzí. No a my se mezi tím podíváme. Ne, už tady nemám pokutu, dobrý, že se můžu vrátit prej. Tak půjdu prodat věci. A nebo to už prodáme tam. Už se vrátím úplně. To bude nejchytřejší teď. A uvidíme pak, co z toho.
Jsme tady, takže parádička. A přesuneme se nahoru. Ale musíme je najít, kde je pan Racek. To je zase ptáček akorát. Ten je všude, jen tam, kde ho nepotřebujeme vždycky. Tyve, tak kde je to? Kde je? Jo, on je někde ve vězení, evidentně ve věži. Ty vole. A proč tam je? Kde je ten Racek? To je blbec. To je blbůn fakt tady to. Tady ho máme. No. Dobrá práce, Indro. Děkuji, pane. Řekl bych ti, aby ses odpočinul, ale bohužel od tebe potřebuji ještě jednu věc. Poslouchám. Ježek s námi odmítá mluvit a dožaduje se jen tebe, bastard. Mně? Přesně tak. Normálně bych poslal pana Bernarda, aby z něj pravdu vytloukl, ale řekl jsem si, že jestli po rozhovoru s tebou tolik prahne... Zkusím z něho něco dostat. Kde je? Je zamčený v žaláři na Richtě. Pan Bernard ti dá klíče. Dobře, jasné. Pane. Tak. Pane, můžu se na něco zeptat? Samozřejmě, Jindro. No, myslel jsem, že když jsme vyhnali bandity z Přibyslavic, budou cesty třeba bezpečnější. Ale chceš kritizovat svého pána? A co bych podle tebe měl dělat? Řekni. Tak jsem to nemyslel. Jen mě to překvapilo. Buď v klidu, chlapče. Jen si s tebe utahuju. Máš pravdu. Situace na cestách není dobrá. A má to jeden důvod. Stav mé posádky je totiž tristní. O většinu mužů jsem přišel ve Skalici a ti, co mi zbyli po Přibyslavicích, sotva stačí uhlídat Pirkštejn. Na to, abych strážil cesty a patroloval po kraji, na to prostě nemám lidi. Aha. Chápu. Tedy neměl jsem. Vlastně jdeš jako na zavolanou, Jindro. Nedávno jsem oslovil svého starého známého, pana Kona z Rychvaldu a jeho družinu, aby mi pomohli. Sice jsou to vesměs bývalí zločinci, žádní vznešení rytíři, ale za to jsou opravdu velice schopní. Promiňte mi tu troufalost, ale žoldáků je dost. Určitě najdete nějakou skupinu s lepší pověstí. To ano, chlapče, ale podívej, rád bych ti řekl, že jsem oslovil pana Kuna, protože mu věřím, ale pravda je bohužel mnohem praktičtějšího rázu. Kuno to udělá zadarmo, protože mi dluží laskavost. Chcete, abych se k ním přidal? Ano, ale nejen to. Kunovi jsem řekl, že mu pošlu průvodce. Ve skutečnosti ale potřebuji, aby na ně někdo dával pozor. Někdo zodpovědný. A zrovna ty se na takový úkol hodíš. Nahlásíš se v jeho táboře, budeš jezdit s jeho družinou na hlídky a dáš pozor, aby příliš nezdivočeli. No dobře. Dobře, tak já se u něj nahlásím. Výborně. Kuno rozbil tábor mezi Ratajmi a Ledečkem. Může odtamtud dobře pokrýt celý kraj. Hodně štěstí, Jindro. A dávej na sebe pozor. Budu, pane. To vyřešíme. Ale až po Ježkovi. Teď pořešíme Ježka. To máme na nějaký další epizodky, tady to. To máme předtím, než půjdu do toho, než půjdu... Počkej, když jsme tak u toho. Lukáš, čím poškozenější... Počkej, co to je? Otrávíš, ani by... To je hezky, běs. Nezdolný. Dáme řetězené údery. Nasedneme na koně a dojdeme tam na koni, to bude chytřejší. A jedeme tam. S tím Kunou se to dá docela hodně vymyslet. Počkej, já nejdu ještě prodávat, první jdu na tu Richtou.
Tam se dá hlavně docela vymyslet a hlavně vydělat a získat topový vybavení. Kyric, rukavice a tak dále. No počkej, jak se leze do toho vězení? To bude tady? Na. Tak to bude... Aha. Jaj, už máme jí hlad. No tak jinak. Já půjdu prodat teda věci. A do lázní a spát a za Ješkem. Jdeme si pokecat s panem Ješkem. A kde je? Bolej záda? No jako jak se tam dostanu? Mě za ním nechcou pustit. Počkám hoďku, třeba se to spraví. Co s tím je s tou hrou? Nemá celý byt otevřený? To nedá ani vypáčit nic? To co to je? What the f? Mně se rozbila hra evidentně naprosto. Zase. Jen tak mimochodem zase. Já nevím, co s tím mám dělat, ale. Půjdu se najíst. Hej, to je vávra prostě. Čerstvá zelenina, podívejte, přivoňte. Prostě vávra. Ach jo, já bych si tak rád jednou zahrál hru, která funguje. Tak počkám ještě, to není možné, aby to nefungovalo, proč mě to mají všude zamčený? Já chci za Ješkem. Já si snad zajdu za Radskem, ať mi dá přístup. Znova, nebo já nevím, co tam to. Čerstvej chleba a tu si odlijte trochu čerstvýho. Co tam vymýšlí, jo, zase s tím. Už takhle musím jít tady tak složitě. Stráž. To fakt nejde. Proč to není otevřený? Tak jo, tak to fakt nefunguje, byl jsem za Radskem, nefungoval, nevím co s tím mám dělat, jdem si to přečíst. Tady by mělo být otevřeno. Vyslechni. Získej od Bernarda klíče od Ježkovy cely. To je debil ten Bernard, to je debil. To je fakt debil. Proč mi... Jdeme na to. Fakt, pane Vávra, díky moc. Samý komplikace, akorát jsou s ním. Samý komplikace, tyvo, já tu dvojku nepřežiju, jestli to budu hrát v blízké době. Já tu dvojku nepřežiju. Tak jdem za tím Bernardem, kde je? On bude na cvičišti, že? Jo, klasicky. Bychom se rovnou mohli naučit nějaký skilly, když jsme tady. Tak pojď. Dej mi klíč od Ježkovy cely. Tak nakonec ho pan Racek poslech. Měl mě radši nechat to z něj vymlátit. Není divu, že s tebou nemluví. Tak to hlavně nepokaž. Tady jsou klíče. Díky. Teda zase příjemnej. Tak, tajning. Obrana. Chtěl... Ty vole, to je drahý. Ale i tak to se vyplatí. Počkej, nikam nechoď ještě. Trénink. Sakra, trénink. Šerm. Chtěl bych se zlep... Chtěl bych to... Aha, tak to ještě ne. Rozmyslím si to. Takže mistra ještě ne, ale obranu už mám na vysoké úrovni. Tak jo, tak se vrátíme. Vyslechneme Ježka a pak to můžeme ukončit. Já už jsem si, že to zase budu muset restartovávat totiž. Lánuš. Vyhneme se mu, super. To se jim povedlo, nevrazil jsem do něho, to se cení. To se velice cení, taková věc. No a uvidíme, co dál. Já teda přijedu sem.
Tak, bomba. Ježiš, vlastně já nemusím sem, já musím tady to obcházet složitě. Jsem si já na to zvykl. Nezdržuj. No, hurá. Jinde. Mluv. No konečně, to jsem se načekal. Proč chceš mluvit zrovna se mnou? Ty jsi mě sem přivedl. Měl bys to považovat za čest. Je pravda, že mám spoustu otázek. No tak vidíš. Já jsem myslel, že bych za svou spolupráci mohl dostat jisté záruky. Konec konců byl jsem před lety markrabětem neprávem prohlášen za zemského škůdce a vyhnán z Moravy. Dokonce i můj krásný hrad pobořili. Teprve nutnost živobytí mě donutila k jistému způsobu přivýdělku. Na tom něco bude. Mohu promluvit s pánem, třeba tě ušetří. Ale teď k věci. Zeptej se mě, na co chceš. Nebudu se vzpouzet. Nejdřív by mě zajímalo, kdo za tím vším je. Pro koho si ty padělky razil? Myslíš, že sám bych to nezvládl? Ne, že bych tě chtěl urazit, ale tohle není práce pro jednoho. No dobře, začalo to tak, že jsem byl bez peněz. Jako obvykle. Takže jsem se v Sázavě nechal naverbovat. Naverbovat kam? Moc jsem se nevyptával. V téhle branži se raději nevyptáváš. Když pak zjistili, že nejsem jen tak někdo, svěřili mi ty padělky. Cizinec se jménem Erik mi dával instrukce. Ale určitě to není šéf. A kromě něj se kolem toho motal i někdo vysoce postavený z kláštera. Ale jméno nevím. Tak to je zajímavý. Jak ses o tom vlastně dozvěděl? Před několika měsíci jsem v Kolíně potkal staré známé. Říkali, že míří do Sázavy, že tam rekrutují ozbrojence a že si najmou kohokoliv. Staří známí? Ne, co bylo dál? A co dál? S Rapotou jsme už přes měsíc žrali kurky od chleba, takže jsem nehodlal odmítnout příležitost pracovat, ať už poctivě nebo ne. Jeli jsme do Sázavy a setkali se s náboráři. Brzy si uvědomili, že jsem šlechtic, který se ocitl v těžkých časech. A ne obyčejný sedlák. K věci, laskavě. Tak mě seznámili s tím Erikem a ten mi hned řekl, co a jak. Zařídil mi chlapy, dílnu, zásobování, prostě všechno. Mhm. Verbíři? To mi chceš říct, že tenhle Erik v Sázavě verbuje vojáky? No, vypadalo to tak. Dával jsem náborářům nějaké mince, aby to udělali. Falešné samozřejmě. Kde přesně ty verbíře najdu? To je těžká věc. Mě k ním dovedli ti mý známí. Sešli jsme se s nimi v lese za Sázavou, jako vždycky. Jde o to, koho znáš. Dával jsi jim teda peníze? Kde to bylo? Jezdili si za mnou často ke štole. Je, mě umřeli sluchátka. No dobře. Tak, co dále? To už víme, ne? Jak ses o tom vlastně dozvěděl? Před několika měsíci jsem v Kolíně potkal staré známé. Říkali, že míří do Sázavy, že tam rekrutují ozbrojence a že si najmou kohokoliv. Tak, pokračujem dále. Teď to už víme, Indro. Jsem to říkal. S Rapotou. To přeskočím. Tak mě se zná... Erik. Ten Erik, podle tebe to neřídí? Myslí, že je kdo ví co, ale je to mladý naivní fracek. A pořád mluví o svém pánovi, i když ho nikdy nezmínil jménem. Dá se někde ten Erik najít? Museli jste se přece scházet. Chodil za mnou do dílny neohlášen a pochybuju, že by se tam po tom, co se stalo, ukázal znova. Tak to je jasný. Můžeš mi říct něco víc k ty vysoce postavený osobě z kláštera? Netuším, o koho jde, ale malá ryba to rozhodně nebude. Ten člověk dokázal zařídit výměnu našich fazů v Pasově. Dobře. A jinak o něm nic dalšího nevíš? Ne, měl mi původně dodávat materiál, ale z toho nakonec sešlo. Erik mi k tomu řekl, že dostal strach. Jo, tak. To zatím stačí. Přimluvíš se za mě u pana Racka? Klidně mu budu přísahat věrnost. Já nestojím o to být renegát. Rozmyslím se. Nerad bych pána naštval. OK. On určitě naštvaný nebude. Hej.
Jsem ho nechal otevřený, ale to nevadí. No a tady bych to asi viděl nakonec. A v příští epizodě se asi vrátíme zpátky do Sázavy. Tady máme ten vraník vlastně, kde je ta jejich základna a tam potom půjdeme, takže tak. Ještě tady vlastně máme tady tyhle ty vlpce, no takže ještě to máme před sebou spoustu, ještě musíme postavit vesnici. Pár epizodek z toho ještě bude, takže tak, já všem děkuji za sledování, budu rád, když je like, odběr, komentář, no a uvidíme se teda u dalšího videa, takže čus.